kafe. Tady nepřekapávají tradičním způsobem, ale už vám ho takhle nalijou do hrnečku. Takže překapaný už je, že nemusíte čekat. Trošku škoda, ale nevadí, že takhle. Vietnamská káva. A je to... Mají krásně nazdobenej, vy. Ty jo, pěkně nazdobenej. Se přijdu jak ve Vietnamu, všude kolem nás je samá vietnamština. Trochu hořčejší, jako není tak sladký, jako na trhu to kafe, ale dobrý. Je, to mi chybělo sapa, chyběla ti sapa. Jo. A už za chvilku se nám přinese pho a Jarda si dal pikantní kuře s pekinskou omáčkou, nebo co, tak jsme zvědaví. Poprvé, co je tam fakt ta zeleninová obloha jako na fotkách, jako snad poprvé, takhle krásně nandaný. Já tady mám chili to a tady mám fobo, hovězí, na hanojský způsob takhle. Tyjo, to je místo. Těšíš se? Jo, abych to snědla, je to hodně. Nesmí chybět citra. A chili. Si pak šáhnu do voka 100%. To je to hodně pálený, pozor na to. Tady místo. Polivka je moc dobrá. Akorát chybí klíčky mungo. Je tam hodně málo červené cibule. A za mě je ten vývar takový dost nevýrazný oproti tomu, kam všichni chodíme. Spíš to připomíná tu polivku z restaurace Aziavo, jak jsme byli naposledy. Jako je lepší, ale že není tak výrazný. A to masičko je takový na mě docela pustý, to hovězí. Ale a chybí pečivo teda kuvej, to tady není. Ale je to dobrý. Běží tady i vietnamský kanály, takže a všude slyšíte vietnamštinu, a že je to úplně, když jste ve Vietnamu. Jarda opět dojídá za mě. Už jsem to nedala. Ale Jarda poctivě sněd všechno, to jo. Jenom já se s tím vždycky takhle srdcem.